Ahoj, já jsem Zetko ze Sinners a dneska vás přiblížím k mojí barma protivně předtím, než začnu hrát Counter-Strike. Takže ze začátku si odstraním na mapě aimbot všechny stěny a přiblížím si boty tady těma dvěma čarama. Teď je mám u sebe. A začínám vlastně tak, že ze začátku začínám AKčkem. AKčkem dávám 20 hlav, snažím se furt hejbat, snažím se furt střílet do hlav, abych prostě tu muscle memory zapojil, že musím střílet do hlavy. Takhle dávám 20 kg s AKčkem, trvá to třeba až do 50 kg dohromady, snažím se prostě střílet co nejvíc s tím AKčkem. Poté přehazuju samotnou zbraň, beru si M-ku, úplně ten samý stejný proces, snažím se střílet do hlavy 20 hlav, co nejvíc, snažím se prostě rozklikat. Poté až dostřílem těch 20 kg s M-kou, přehazuju si na Deagle, který už mám, a furt to samý. Furt 20 hlav, snažím se prostě rozhejbat tu ruku a zapojit ji do mojí warm-up rutiny, abych byl už ready střílet s týmem. Poté přehazuju na Vipo, takzvaně sniperku, a snažím se hejbat rukou co nejvíc to jde, vlastně furt se snažím rozhejbat se, zahřát se takzvaně. Furt střílim, furt tady už to není o hlavách, tady už je to spíš jenom o tom hejbání, abych si rozhejbal tu ruku a jak už jsem říkal, tak se zahřál. Poté, až budu hotový s VIPem a rozhejbu se, přehazuju ještě na poslední zbraň, to je Galil, a furt úplně ten stejný proces, furt se snažím do hlav a až nastřílim a budu ready, dejme tomu s každou zbraní těch 40-50 kg, tak jsem tady na té mapě už hotový. Tak teď se nacházíme na druhé mapě, tato mapa se nazývá bot AMB50, kde už to není o tom, abych střílel do hlav, ale už o tom, abych korigoval můj spray. Takže vlastně tady už se nesnažím dávat ty hlavy, už se snažím ale sprayovat doprostřed těla, aby prostě jsem udržel všechny kulky doprostřed těla, aby prostě jsem nedával ty hlavy, ale abych byl přesnej se všema nábojema, který já vystřelím. Takže vlastně tady začínám s AKčkem, poté až budu komfortní, že už prostě cítím, že už to jde, tak přehazuju z AKčka na jinou zbraň, to začínám s M-kou druhou a opět úplně ten stejný proces, snažím se všechny náboje doprostřed člověka, aby jsem prostě byl stabilní v tom a jakmile jsem komfortní i s tou M-kou, přehazuju na Galil a opět úplně stejný proces, furt snažím se prostě korigovat ten můj spray doprostřed těla a opět 50 až 100 kg s každou zbraní a poté, až mám hotový Galil, ještě přehodím na FAMAS a s FAMASem úplně stejný proces, až budu komfortní se všema zbraněma, tak na této mapě končím. Takže teď se nacházím na třetí mapě, tato mapa se nazývá Fast Aim Reflex Training. Tady už je to jenom o tom, že se snažím co nejrychleji střílet do hlav, hejbat myší tak, abych byl přesnej a snažím se prostě 20, 30, 40 kg s AKčkem. Následně pokračuju s M-kou, kde je to opět úplně stejný proces. Furt to stejný dokola. Jakmile mám hotovou M-ku, přehazuju na USPčko a pokračuju takhle s pistolkama. Jakmile mám hotový USPčko a furt trénuji jiný pistolky. Přes USPčka měním na Deagle. Jakmile mám hotový Deagle, přehazuju opět na jiný zbraně. A takhle furt s každou zbraní, kterou se pravděpodobně setkám v zápase, tak takhle se rozstřeluji.